Jablonec se v utkání s Lázněmi Bohdaneč pustil do nováčka bez respektu, ale ani největší šance nedokázali jeho hráči proměnit. A tak až tečovaný přímý kop Radima Nečase z 25. minuty doplachtil za záda gólmana Tomka. Když se ve druhém poločase neujal ani dalekonosný pokus Valty, uhájil Jablonec nejtěsnější utrápené vítězství.